Policie České republiky žádá veřejnost o pomoc při pátrání po pohřešovaném 27-letém muži. Naposledy byl spatřen v neděli 18. července u rozvodny Hradec, kdy v noci odcházel od kamaráda. Do místa svého současného bydliště v obci u Kadaně se již nevrátil a dosud není pro rodinu ani známé kontaktní. Důvodem odchodu z bydliště by podle zjištěných informací mohly být osobní problémy. Rodina má o pohřešovaného obavy.